Dobrý den, spoluobčané. Vítám vás u druhého dílu našeho videoseriálu, který jsme připravili k portálu Bystřičana. V dnešním díle se podíváme na přihlášení do portálu. Nyní se nacházíme na úvodní obrazovce portálu Bystřičana, kde máme možnost výběru autentizačních metod, s tím, že jediná podporovaná metoda pro přihlášení do portálu Bystřičana je takzvaná identita občana, což je elektronický ekvivalent toho, že se pracovníkovi na úřadě prokážete občanským průkazem. Díky tomu jakákoliv další aktivita v portálu Bystřičana po přihlášení identitou občana je vlastně legitimní a je to ekvivalent fyzické návštěvy úřadu. Takže vybereme identitu občana a v rámci identity občana máme k dispozici několik možností, jakým způsobem můžeme zadat naši identitu. A je pro mě preferovaná, a troufám si, že i pro vás většinou bude takzvaná bankovní identita, což je dohoda vaší banky a státní správy o tom, že banka ví, kdo jste, že vás banka viděla váš občanský průkaz a je ochotna tu informaci sdílet s veřejnou správou a umí vás elektronicky ověřit. Čili vybíráme bankovní identitu a s tím, že z výběru bank si vyberete instituci, u které máte vy vaše produkty. Já mám některé své produkty u ČSOB, čili vybírám ČSOB. A dojde k přesměrování na přihlašovací stránku, která je vlastně totožná s přihlašovací stránkou do internetového bankovnictví. Zadám své uživatelské jméno. Zadám heslo. Kliknu na přihlásit. Banka po mně chce dvoufaktorové ověření, což je super. Prosím, používejte vícefaktorové ověření. Budu čekat na SMS kód, který mi přijde na můj telefon, což je ten druhý faktor. A zadám kód z SMSky. Kliknu na přihlásit. Nyní dojde k předání informace mezi mojí bankou a státní správou o tom, že jsem to skutečně já a že se do portálu skutečně přihlašuje Martin Burdík. A nyní vidíte, že už je načtená informace, že Martin Burdík se přihlásil do portálu Bystřičana. Už tady mám pro mě relevantní agendy. Úvodní přehled, poplatky, participativní rozpočet. Máme tady další služby veřejné správy, a na které se podíváme v dalších dílech. Takže dnešní díl bylo přihlášení. Pokud narazíte na jakékoliv problémy, co se týká přihlašování, identity občana, bankovní identity, klidně pište do zpráv pod videem, můžeme to řešit. Jo? Budu rád za sdílení jakýchkoliv informací a těším se na další díl, kde se podíváme na agendu poplatků. Nashledanou.